Sokolově. Pozor, senzace. Laserman Show 2018 poprvé v České republice v cirkuse Rudolf Berousek. Pouze 4 představení. Premiéra ve čtvrtek 18. října od 17 hodin. Pátek a sobotu též od 17 a v neděli naposled od 15 hodin odpoledne. Cirkusový stan je umístěn areál Bohemie. Stan je vytápěn. Přijďte se příjemně pobavit pod šaty toho cirkusu Rudolf Berousek. Pozor, senzace, Laserman Show 2018, poprvé v České republice, v cirkuse Rudolf Berousek. Pouze 4 představy.